to jsou krásné dorty. Okay. Jsem ready si brát zdobení pro ten svůj. O, gumoví hádi jsou skvělí. Milo, jen se podívej, kolik jich je. Teď ty, roztoč to kolo. Bojím se, že dostanu něco méně dobrýho. Já to věděla. Skuteční červy, to je nechutný. Fuj, jsou tak ošklivý. Nemůžu se jít na dort. Nedá se nic dělat. Ať chceš nebo ne, musíš. Zavřu oči, bych to nemusela vidět. Máme, ani se hýbou, to je strašný. Proč tak málo? Musíš je tam dát všechny. Nevěděla jsem, že jsi tak zlá, Kate. Myslela jsem, že jsme kamarádky. Jo, to není hezký pohled. Ale není to moje chyba. Taková jsou pravidla. Nechci se to dávat do pusy. Červy se budou hýbat. To určitě nepřežiju. To je nechutný. Musím to hned zajíst do ten bezdobení. Fuj, stejně je to nechutný. Je to nasáklé červy. Myslím, že mi něco dáze po obličej. Ne, jen to ne. Zase červy. Je mi z nich zle. Dokonce mi leze do vlasů. Kde tohle skončí? Mohl bys být opatrnější? Jeden červ mi proletěl přímo pod nosem. Ještě, že jsi to všechno snědla a zbyly jenom moje gumové červy. Lepší zdobení mě fakt nenapadá. Jsem si jistá, že dort nejen ozdobí, ale díky nim bude chutnat mnohem líp. Podívejte se na tu krásu. Vypadá to fakt úžasně. A jak je to výborné, to ani nevíš. Mohla bych sníst celý dort najednou. Lepší kombinace mi nenapadá. Kate, mohla bys mi taky dát. O, aspoň jeden kousek. Prosím. Co ty povídáš? V to ani nedoufej. Nic jiného jsem od tebe ani nečekala. No nic, teď ti dám lekci, holčičko. To je útok? Já se můžu poslat za svůj dort. Uvidíme, kdo se ukáže jako silnější. Braň se. To ty se braň. Já jí nekutočit. To je ale rána. Jsi dobrá. Pro ten dort jsem ochotná udělat cokoliv. Prohrála jsem. Nebudu moc ochutnat dort. Já se ti pomstím. Mám nový plán. Hej, co to děláš, Milo? No a je to. Teďka je celý dort definitivně tvůj. No perfektní. Ušpiněnče. Chci znovu roztočit kolo jako první. Milo teďka odfoukne. To je silný vítr. Ale ne, to není možné. To jsou čili papričky. Konečně máš taky něco hnusného a nesladkého. Uvidím, jak se s tím poradíš. Jsem si jistá, že tentokrát bude štěstí na mé straně. Máš žilé oči, to není fér. A to proč jako? Je to spravedlivé. Je to rozhodnutí osudu. Podívej se, jak pěkně vypadají ty oči na mém dortu. Pane bože, to je ta nejlepší kombinace chutí. Tenhle dort se budu pamatovat navždy. Taky to chci ochutnat. To určitě. Ty se se mnou nerozdělila, takže já ti taky nic nedám. Blázne, mám si neublížila. Za to teďka už se mi do toho nebudeš montovat. A na co bude tahle vidlička? Bude to jíst rukama. Tak to chutná mnohem líp. A kromě toho si toho můžu dát do pusy mnohem víc najednou. Dovedu se přesně, tak je to výborný. Je to splněný sen. Máš pravdu, ale má to jednu nevýhodu. Až moc rychle to došlo. Zbylo jedno žilé oko. A co když hodím nahoru a chytnu ho do pusy? Ale ne, nechytila jsem ho. Nevím, jak se to stalo. Skutečný dar osudu. Nakonec jsem stejně to žilé oko ochutnala. A teď si sněj svůj chili dort. Dík za připomenutí. Dobrá, začnu se zdobením. Mimochodem, docela se mi to povedlo. Podívej se, jestli spolu ty barvy ladí. A teď zjistím, jak to chutná. Bez toho by se mohly obejít. Vypadá to, že se tomu nevyhnu. Budu to muset ochutnat. Už cítím tu pálovou chuť. Ne, nemám ráda chili. Proč tak málo? Vezme si několik kousků najednou. Uvidí, že z toho nic dobrýho nebude. Nezaž se mě ukecávat. To je to všechno. A je to. Doufám, že děka si spokojená. Ale ne, myslím, že budu hořet. Máme pomoc! Jej, to jsem asi přehnala. Neměla jsem minutě sníst všechny. Vydrž, Kate, mám vodu. Oh, to je tak dobrý pocit. Díky. Ty
jsem na řadě já, abych rozečila kolo jako první. Kaktus? Páni. What? A on je pichlavý. Jak ho mám sníst? Počkej chvíli. Myslím, že se tu stala chyba. Kolo se zastavilo na hranolkách. Dobrá, dobrá. Podvadit co nemá, já vím. Přesně tak, mě doblafneš. Teď točím kolem já. Něco mi říkáš, že dostal něco vynikajícího. Živý kačky, měla jsem pravdu. Páni, tolik druhů. Mohla bys mi alespoň jednu dát. To ani náhodou. Chce je chutnat všechny sama. Myslím, že když zkombinuju barvy, bude to velmi pěkné a jasné. Bože, jak voní. Co to se udržím, abych to nesnědla? Vypadá to fakt skvěle. Taky bych takový dort chtěla. Nemusím použít všechny žvěky na ozdobu. Může jednu sníst jenom tak. Máš pravdu. Podívej, mám srdíčko. Páni, to je fakt pěkný. Myslím, že můj dort skvěle doplní. To je skvělý. Jsi skvělá dekoratérka. Děkuju. Konečně nastal ten velký okamžik. Můžu ochutnat, co mám. Nepochybuji o tom, že to bude šíleně dobrý. Jo, máš 100% pravdu. Nepřestanu, dokud to všechno nesním. Kate, celá špinavá. Kde je tvé slušné chování? Uznej, ty mi prosím závidíš. A já úplně zapomněla. Můžu dělat bublinu. Asi byste ho měla nechat, ne? Ta bublina mě děsí, je fakt velká. No a je to, musím to ukončit. Omlouvám se. Co jsi to udělal, Milo? Kvůli tebe jsem psala žvejkačky. To je nehorázný. Je to tvoje chyba. Říkala jsem tě, bys toho nechala. Ach ne, to je ale pichlavý kaktus. Nemůžu to jíst. Vymyslel si něco, je to tvůj problém. Mám jeden nápad, zkusím to udělat. Ne, ty hanušky se mi nehodí. Chce to něco menšího. Tyhle jsou taky moc velký. Ale nůžky od manikury budou tak akorát. Je čas můj kaktus ošmykat. Ty bordely se mu vůbec nehodí. Tak o tom byl tvůj plán. Geniální. Díky. Doufám, že teďka budu moct jíst svůj dort bez problému. A proč je to trvá tak dlouho? Už usínám. Hej, zbuď se. Co si myslíš, že děláš? To mě bolelo. Rychle zub ten dort a sněho. Už to mám. Musím si ten kaktus nastruhat na struhadle. Pak to bude mnohem pohodlnější. Koukej, jak je ta vrstva rovnoměrná. Odvedla jsem skvělou práci. To jsem ráda. Je čas zjistit, jak chutná. Ten kaktus je nic moc. Ale celkově to není špatný. No skvělý. Proč mají všichni tolik dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix? Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat do několik výborných část. Pomůže mi s tím pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to jde na mě. Ale nejprve se musím zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Twix tak dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí? Ani se nemím představit, jak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky. Tolik čokolády. Hej, vy na co si víte? Čo ne, mohl bys taky začít.
Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale posazit obrovskou věž, to už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč se ta věž hýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající. To je v pohodě, zachránila mě helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní vzorek vypadá ve milé kávě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky velmi, velmi malý. Johne, si na řadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá čipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně z bramburky. Ale hop. To je dobrý. Ale... jo, ty čipsy ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky. Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeškodit tenhle bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, jak to je lahodné a tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky tedy, blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To si píš, že je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johne, teďka ty. Já s ním ty skytost všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbónů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbóny. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budeme muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které bude jako první? Juku, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo se i pro mě? Oh, wow. Mega skytlska. A ještě jsou v ní taky bonbonky. Kouzelná loterie. Taky něco chci. Johne, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já
já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johnny, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žertík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. A, Emo, podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A, jaká hrůza, dej to ode mě pryč. Hoj. A, pomoc. Vidíš, Emo, lidi kvůli tobě trpí. To je tak zajímavý film a vynikající Nesquik. A, odkud to vzalo to oko? Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Taky bych se do takový dala. Johne, na co čekáš? Na nic. Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu, ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Stejně vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Aha. Koukni na něho. Bystrozraký John. To je krásný statečný stůl. Co si tohle jsem tě k narozeninám? O, on někdo přišel. Kdo otevřít? Kdo pak to asi bude? Ahoj, mám pro vás květiny. To je milé. Tolik sladkostí. Až se mi oči rozbíhají. Páni, to dokonce čokoládová fontána. Zkusím do ní namlčit popcorn a marshmallows. To asi bude dobrý. Jo, musím zkusit ještě něco jiného. Jak já miluji čokoládu. Dám květiny do vázry, přijdu hosté. To je ono skvělé. Ochutnám sušenku. Jennifer, co to děláš? Párty ještě nezačala a ty už jsi všechno snědla. Promiň mi, jo, ale nemůžu čekat. Ta fontana je tak dobrá. Dej mi to. To určitě. Musí stát na svatečním stole. Ale ne. Zničila si mé oblečení a volala si fontánu. To ti tak neprojde. Dávej se mě pozor. Uvidíme, do koho porazí. Jsem si jistá, že této vízi tě dostanu. Nemyslím si. Jsem odhodlána vyhrát za každou cenu. Bude těžké mě porazit. Čerstvé jahody, to je skvělý. No, všechno začíná neúspěchem. To bych neřekla. Dostala jsem voněvé a zralé jahůdky. A díky čokoládě budou ještě lepší. Jsem tak ráda, že to můžu zkusit právě já. Nechceš mi, jo? Proč mi škádlíš, Jennifer? To není fér. Jen jsem se chtěla trochu pobavit. Jahody jsou jen a jen moje. Je tak šťavnatá. A perfektně se kombinuje s čokoládou. Mňam. Hej, neházej s tím. Nelíbí se mi to. No tak, to se stalo náhodou. Něco jsem vymyslela. Co se mě škádlíš? Já se na to nekoupím. Já jsem ti chtěla ukázat jeden trik. Dopadlo to skvěle, že jo? Ale to není všechno. Tady smrtící číslo. Všechny náhody v čokoládě spalizne za letu. Začínáme, popřej mi štěstí. O ne, něco se pokazilo. Všechno je mimo. No, zamazal jsem se čokoládou a ztratila všechny jahody. Zasloužíš si to, je to tvoje chyba. Podíváme se, jak si poradíš se svojí paprikou. Myslím, že mnohem těžší sníst, než chytit jahodu v čokoládě. Nejsem si jistá, jestli mi to zachutná, ale nemůžu si vybírat. Jednou jsem viděla čokoládu s příchutí papriky, ale vůbec nechápu, proč ji dělají.
Je to tak hnusné, ale zvládnu to. Uvidíš. Mio, ty jsi červenala. Protože jsem celá v plamenech, hoří mi pusa, pomoc! Co dělat? Jsem v panice. Mohla bys mi naskodit si vody. Můžu to zapít čokoládou. Už to je mnohem lepší. Já jsem z toho nějak unavená. Chtěla bych se odpočinout. Jen tohle ne, moje jahůdky. Spálila si je. Promiň, co s náhodou. Nemůžu se dočkat, až zjistím, se podívám po klicemi. Mám skytlosky, jsem tak ráda, že jsem dostala dobrůdku. A co máš ty? Pojďme to zjistit. Mami, to je syrová ryba. Nechutný, tak smrdí. Tak to rychle sjez a pak ten smrad zmizí. To je to nejhorší, co jsem tě v životě viděla. Uvidíme, jak to zvládneš. A jestli to vůbec zvládneš. Nestrkej mi tu rybu pod nos. Čichej si k ní sama. Jsi moc hodná. Bu! Co mě děsíš? Jej, to byla trefa. Okamžitě si jí vem a sjez jí konečně. Vědnou, máš pravdu. Musím tě udělat co nejrychleji a zapomenout na to. Také je to, udělala jsem to. Na to byl hrozný pohled. Jsem ráda, že je to za námi. A teď nastal čas na skytlesky. Něco jsem vymyslela. Je čas uvést svůj plán do praxe. S pomocí lžičky nabídám dobrůdku a strkám do čokolády. Myslím, že je to velmi pohodlné. Dáš mi taky, prosím. Nech mě, Jennifer. Ne. Co pak nevidíš? Jsem se neprázdněná, uvedení svého skvělého plánu do praxe. Konečně můžu ochutnout skytlesky čokoládě. Bože, ty jsou báječní na chuť. O tom nepochybuju. Taky to musím ochutnat. Yummy. Okamžitě vrát tam, kde byli. Lakomče, to by nemůžeš dělat ani jednu skytlesku. Podívej, spadl do fontány. Ale tak to je lepší, to se povedlo. To je lahůdka. Mňam. Já si ji ochutnám. Ne a zase ne, nech toho. Já se budu pamatovat. Pokračujme, pojďme na to společně. To je lahodný burger. Moje štěstí je známe zí. A co máš ty? Obrovský a šíleně krásný dort. Ten krém je strašně lákavý. Co děláš? Už jen nežehne můj dort svými špinavými rukama. Radši se sněj svůj burger. Máš pravdu, mám co dělat. Poli ho čokoládou a ochutnám. Moc mě zajímá, co z toho zajde. Čokoláda a hamburger jsem ještě nikdy nejedla. A lepší by bylo, kdybych to nedělala. Hlupačko, hned bylo jasné, že čokolička a burger se k sobě moc nehodí. Vím, jak to napravit. Stačí sníst všechno uvnitř. Okurky, rajčata, hladkový salát, maso a omáčka budou mým hlavním chodem. A housku z čokoládě si dám na dezert. Ach ano, mám bych zvomněla na sýr. Ten taky musím sníst. Je vynikající i bez čokolády. Podívej se ten krásný plátek masa. Mňamka. Mimochodem, už jsem se pořádně najedla. Je čas na sladké. Tak už dělej, prosím tě. Bude to ještě chvíli trvat. Skoro jsem všechno snědla. No a zbyla jen houska, jak jsem plánovala. Je čas si vykopat v fontáně. Bude z toho něco jako kobliha nebo sendvič. Vypadá a voní to prostě úžasně. Ale je to tak dobrý. Můj plán vyšel. Jsem tak šikovná. A je to. Konečně už si skončila. Hurá. Teď můžu ochutnat svůj dort. Jak ho ale vzít, abych se neušpinila? Vím. Musím nakrájet na kousky. Tak budu mnohem pohodlnější namáčet do fontány. Jde mi to docela dobře. Jen musím trochu zrychlit. Pojď sem, zlatíčko. Je čas na čokoládovou sprchu. Jsem si jistá, že to bude opravdu čokoládová bomba. Jinak to být nemůže. Vypadá to úžasně. Můžete ochutnat. Já se budu oblizat až za ušima. Nech mě taky ochutnat, prosím. Jsme kámošky, pamatuješ?
To nic nemění, ne? No fajn. Budu muset tomu chamtivci dát lekci. Nikdy se s mnou nedělí. Takže no, do fontány tabasco. Uvidíme, jak si to bude líbit. Myslím, že Pavel moc nemá ráda. Pár kamek postačí. A teď budu jen čekat. Chci ještě? Bylo to tak dobrý, nemůžu přestat. Pak ti to chutná? Že se ptáš? Rozhodně. Ale proč je mi tak horko? Moje puse celá v plamenek. Musím to zapít čokoládou. Honem, nezlepšuje se to. Co se to děje? Zdá se, že každou minutu hoří víc a víc. Pomoz mi! Jo, vypila až moc čokolády s tabaskem. Budu jí muset uhasit. To opravdu nebyla jiná možnost. I když o tom nezáleží. Hlavně, že už to skončilo. Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. A rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé cením stopky. Až se velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já vás zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. Okej. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. Našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Dej se ti přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Tyjo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. Já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páni, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. On je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na tě s ním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. Mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka.
pochybuji, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Ok. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Tiše záviď. Báječné. Možná si taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené kindervejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluju ji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná dvakrát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá kinder. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jednu opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to, udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle, to je ono. Stop, co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musíš sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. Když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páně, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na, tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Tyjo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, co já jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou.
Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páni, ta krabička se dá jíst. Co si děláš srandu? Zkusím to. Fu, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Ty jo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, ná, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Hele, já budu točit první, jo? Skvělý, tolik různé zmrzliny. O tom se můžem zdát. Okej, teď ty. Nějak se mi zatočila hlava. Co tam vypadlo? Ale ne. Proč mě takhle potrestali? Ty papriky jsou přeci tak pálivý. Ani nebudu moci ochutnat ten lhodný dort. Jo, tvůj dort vypadá s každou paprikou ještě nebezpečněji. No a zmrzlina vojenského doplní. Protože je jasná, krásná a moc dobrá. Dokonce vím, jak ten dort udělat ještě hezčí. Postavím na hosek kužel. Moje zmrzlina je zrovna v belíku. A taky bude super udělat ten dort ještě vyšším. Třeba s pomocí zmrzlinových kopečků. Páni, ten je tak vysoký. A to ještě nevíš, jak je výborný. Teď ho ochutnám a podrobně popíšu jeho chuť. To je úžasný. Přesně tak, jak jsem si myslel. Je moc dobrý. Kate, chtěla bys ho taky ochutnat? Jasně, že ano. Chceš? Ale nedostaneš, jo? Na co ti bude můj dort, když o tebe čeká tak velký dort s paprikami? Chuť se do něj. Doufám, že tu po pár soustech nevznikne požár. Držte mi palce. A mám pusu v plamenech, to je hrůza. Už si dopustil jsem ani jeden kousíček. Tohle je opravdové mučení. Jo? Tak se muset obrátit ke kolu trestu. Uvidíme, jaký trest dostaneš. Tabasco. To znamená, že ti musí ten dort udělat ještě palivější. A tabasco mi v tom pomůže. Co to děláš? Stop! Z modrého se stalo červeným, to je hrůza. Teď určitě zhořím. A jestli se to stane, tak to je tvoje vina, Tome. To pálí, já už ani necítím pusu. Taky ti jde pára z uší. Oj, oj, zdá se, že letím. Kam? Kdo dojí ten dort? Tentokrát asi musíme to kolo zastavit sami. Radši to uděláme se zavřenýma očima. Co je sakra ještě tohle? Majonéza a nakladané okurky? Ne, že bych plánoval dělat vánoční salát. Asi budeš muset. A já určitě budu mít štěstí. Aspoň je to dobrý. To není fér. Musíš točit znovu. Ne, všechno je velmi spravedlivý. A jestli budeš podvádět, budeš muset dostat trestné kolo. Tak kde pak jsou moje čokoládové dárky? Miluji Nutellu a Bueno. A já budu muset udělat ten nejkoloristější burger, jaký jsem kdy viděla. Majonéza je tak nechutná, jako by byla jenom z tuku. No a Nutella je úžasná. Jedl bych ji do nekonečna. Jak mám tu majonézu vymáčknout na dort? Je tak hustá. To zase dokazuje, že je strašně tučná. Mám jeden nápad. Nutella je taky hustá, takže s ní budu pracovat tak jako s tmelem. Prostě ten dort zatmelím čokoládovou pastou. To je asi ten nejlepší tmel, s jakým jsem kdy pracoval. Okay. Teď už budu jen válečkem tu Nutellu rozetírat. Tak bude rovnoměrně výborným. Já to taky musím ochutnat. Ups, teď mám čokoládu pod svém obličeji. A to je úžasný. Aspoň někde ochutnám ňamku. Hloupá majonéza stále neleze ven. No dělej. Konečně. Ale vypadá to prostě nechutně. Bingo. S mým dortem něco není tak. Není dostatečně rovný. Musím to zkontrolovat ještě jednou. A já si mezi tím půjčím váleček a budu rozetírat majonézu.
Už vím, co je špatně. Tu vrstu nahoře musím trochu zúžit. Co to má znamenat? Odkud se to vzala? Majonéza? Kate, myslím, že ví, kdo je za to zodpovědný. Zničila se mi dort. Proč jsi mi dal tu banku na ruku? Aspoň budeš vidět, jak se mi do toho plést. Pomoz mi ji sundat. Nemám žádný čas navíc. Ještě musím ozdobit dort čokoládkami. Mimochodem, to je velmi náročná práce. To je perfektní. Ale jak mám zdobit okurkama? To je ještě těžší úkol. Zvlášť, když mám ruku zabarikádovanou ve sklenici. Podívej se na ten dort, jaký jsi mi povedl. Je tak čokoládový a velký. Já ho chci taky. Proč je necháš aspoň ochutnat? Dám ti svůj dort. Tvůj? Ten dokonce vypadá nechutně. Ne, už mám do svýho čokoládového zázraku. Ten je tak dobrý. Lidi doporučuju všem tohle vyzkoušet. Je to nepopsatelný pocit. Musím ten svůj taky ochutnat. Ale nemyslím si, že z něj budu nadšená jako ty. Měl bys vidět svůj obličej. Můj dort je odporný, fuj. Co budu mít tentokrát? Juchu, cukrová vata, super. Doufám, že taky dostanu nějakou dobrutku. No, jsou ten malé svíčky. Jsou to svíčky, které budeš muset sníst. Budu se na to dívat a hodně se smát. A já budu muset sníst tuhle horu cukrové vaty. Nejenže ji můžu jíst, ale můžu se z ní taky vyrobit skutečný knír. A nejen knír, a taky kozí bratku. A teď jsem pirát. Cukrová vata je fakt skvělá věc. Je to mňamka a hlavně je to zábava. Souhlasím, taky jsem ji ochutnala. Doufám, že ti to nevadí. Je opravdu vynikající. Vynikající? Jak se opovažuješ? Všechno mi okamžitě vrať. Neřekl jsem, že na ní můžeš šahat. A já teď budu zdobit dortíček. Každý milimetr vaty je pro mě velmi důležitý. A z vaty si taky můžu vyrobit velmi pěkné figurky. Zajíčky a dokonce i kačenku. Budu vypadat parádně na mém lahodném a velkém dortu. No a teď je čas ten zázrak ochutnat. Lahodný. Dort se svíčkami je super, ale jak je jíst? Oni se prostě sfoukávají a tím to obyčejně končí. Ale vypadají moc dobře, to se musí uznat. Souhlasím, dort je prostě fantastický. A teď je zapálím. Tak to bude ještě lepší. A teď je můžem všechny sfouknout. Myslíš si, že to je vtipný? Spustil se alarm. Teď se všichni namočíme. Co jsem to udělal? Nic nevidím. Blbá voda. Tome, to je všechno tvoje chyba. Víš, že jsem nezničil aspoň ten dort. No ale můj jo. Ale i tak je fantastický. Jo, taky bych to měl ochutnat. Jistě ta svíčka je cítit, ale dort je stejně skvělý. To jsem ráda. Jen jedna Twixka, tak málo. Ale stejně to lepší než nic. S ním aspoň tu. Vypadá to, že tady má někdo opravdu hlad. Au, dávej pozor, trefila jsi mě do čela. A udělám to znova, když mě budeš otravovat. Něco jsem vymyslela. Dívejte se na to. Já mám strach, odlož tu pilu. Klid, musím si jim nakrájet Twixky. Pozor, ty drobky letají všemi směry. A je to. Už to skoro mám. Už mi zbývá jen poslední řez. Díky tomu bude to jezení mnohem pohodlnější. Ušpinila si nás, jen se na to podívej. Promiňte, vyšlo to náhodou, nechtěla jsem. Podívejte se, jak se mi to povedlo. Teď to vypadá, že toho mám víc. Bylo to dva kousky a teď jich je 10. Skvělý. Jak nechce, aby to skončilo. Je to nevyhnutelné, ale všechno má své výhody. Teď si můžu pochutnat já. Obaly jsou zbytečné, musím hnedka vyhodit. To se ti povedlo? Díky. Teď je můžu sníst všechny najednou a nic mě nezastaví. Ty jsou tak dobrý. Ještě, že jich mám tolik. Vymyslela jsem to. Ale co ti bude ta dětská lahvička? A moje hlava.
Proč mě pořád něco házíte? Promiň, ale musel jsem si udělat čokoladové mléko. To se mi asi povedlo. Jsem si jistá, že Twixky s ním budou chutnat ještě líp. Jo, je to skvělá kombinace. Taky bych to ráda ochutnala. Někdy jindy. Konečně jsem nasadí já. Už vím, co dělat s takovým nosím čokolády. Začnu tím, že odfouknu všechny obaly. Wow, jak jsi to udělala? Úžasný! Páni! A teďka začnu stavět věž. Vezmu si na to špachtli a nějaký sladký cement. Takže Nutellu. Bože, tak krásně voní. Jsem si jistá, že bude k těm Twixkám skvělým doplňkem. Podívejte se, jak pevně držíme sladké cihly pohromadě. Už toho moc nezbývá. A poslední dám na samý vrchol. Úžasný. Jak je ta věž vysoká. Musíme to ochutnat. Proč se moje věž hýbe? Co to děláte? Ona teďka spadne. Nechte toho. Okamžitě. Ale ne. Jej. Vypadá to, že jsme měli poslechnout. Já vám teďka ukážu. Promiň, nemohl jsem si pomoct. Ještě jsem měla helmu a nezranila se. Wow, želé oči! O své porci bych nemluvila v množném čísle. Mám to jenom jedno oko. Někdo zase dostal to nejmenší parci, haha. Tu máš, nesměj se mi, na tom není nic vtipnýho. O co jde, byl ten vtip. Neměla jsi mě bouchat do obličeje. No nic, já ti to vrátím. Uvidíme, jestli ti bude líbit tenhle žertík. Podle mě to je práce strašidelně. Pomoz mi! Oh! Co se stalo? To je tvoje oko? To je hrůza. Nemůžu se na to dívat. Děsí, že jo? Co se děje? Proč se po mně hodili oko? Ups, myslím, že jsme ten žertík vymkl s rukou. Pomoc, dusím se! Je nejvyšší čas, abych se nasnídala. Tyto čokoládové kuličky jsou tak dobré. Mami, to je oko! Ještě to byl vtip. Už jsem se stihla vyděsit. Mimochodem, ty oči jsou vynikající. Zanulujete si je, to je jasný. Škoda, že už žádný nemám. Takže teďka se nasadí já. Doufám, že mi taky bude chutnat. Jo, jsou vynikající. Miluji žele. Hej, kam na toho štyruce? To je moje porce. Všech to očí je mých. Jak jsou jemné a sladoučké. Super. Přesně tak, jak to mám ráda. Nerozdělíš se, prosím, když jich máš tolik. Jo, dej nám každé jedno oko, prosím. Je mi líto, ale žádné nemám. Máte smůlu? Je pozdě. Je mi nějak divně. Co to je? Mami, co se to děje s mým obličejem? Vypadá to, že jsi to někde přejedl. Jen jedna brambůrka. Podívejte se sem. Už jste někde viděl, jestli to balení Pringles? Vidím, že to má někdo smůlu. To jo. Jej, ani nemůžu sebrat. Co to dělá? Musím si vzít lupu. S její pomocí se konečně budu moc najíst. Hurá, mám jí! Pokusím se to potěšení co nejvíc natáhnout. Asi je konec. Tak rychle. Je to dokonce lepší. Teď já. To je těsné víko. Nemůžu ho sundat. No tak, dělej, otevři se. Vypadá to, že to nikdo se to neohladu. To ani náhodou, s tím nesouhlasím. Stejně to otevřu. Podívejte, dokázala jsem to. Proč jsi to vyhodila? Abych vám ukázala, co umím. Wow, super. To si zaslouží respekt. Jasně, že ano. Pojídání čipsu jsem prostě mistr. Oh, moje hlava. Všechno se motá před očima. Asi by měla víc trénovat. Dobrá, dáme jí chvíli, ať se zpamatuje. A já si mezi tím sním se bramburky. Své nejlepší kamarádky pamatuješ? Poděl se se mnou. Myslela jsem bramburky a ne obalem. Promiň, ale slyším, co říkáš. Oj, asi jsem měla ještě chvíli ležet. To je tak dobrý, nemůžu přestat.
Pozor, mám si zase bouchla. Tak a dost, takhle to dál nejde. Au, to bolí. To jsem měla štěstí. Nedělo kopené závěry. To má za to. Dostala si zasloužila. Brokolice, to myslíte vážně? A já mám jenom nějaké semínko. Co s ním mám dělat? Nemám ponětí. Dobrá, prostě s ním a skoncuju s tím. Nemůžu to rozkousnout. Co se chystáš udělat? Myslím, že bychom měla zasadit do země. Neházej to na nás, nech toho. Musím vykopat hlubší dírku. Jinak to semínko nevroste. Ale obě se kvůli tobě celá odhlínej. A moje semínko už taky. Opravdu si myslíš, že to něco vyroste? To se brzy dozvíme. Ale zatím si svojí brokolici. Fuj, smrdí prostě nechutně. Nesnáším zeleninu. Je tak nechutná. Ještě jsem dostala tu nejmenší porci. Tak, potřebuji okamžitě kolu. Ta mi pomůže. O, dej tu kolu sem. Musím to semínko zalít. Teďka určitě vyroste. Pomohlo to? Jo, začal klíčit. To snad není pravda. Super. Tak to ochutnej, dobrou chuť. No, já viděl, že tak dopadne. Když bych to ani nezasazovala. Nemám ráda brokolici. Nesnáším zeleninu. A ještě máš celou pusu od hlíny. Ale zvládla jsem to. Teď ty. Myslím, že vím, jaký celou sníst. Podívejte, tamhle pták. Nalítli na to lupačky. Jak se dejí se to napálit? Budu přestírat, že jsem to snědla, ale prostě někam dál zahodím. Ty si myslíš, že nás oklameš? Tak to ani náhodou. Všechno to seberu a přinesu zpátky. A je to, už jsem to skoro snědla. Zbývá už jen poslední kousek. A co tenhle zbytek? Tohle je pro tebe. Neděkuji mi. No, vypadá to, že můj plán selhal. Byla jsem odhalena. Yes, yes, nenech se rušit. Skytles? Úžasný. Ne, každá dostala velkou porci. Ach jo, dole mi jenom jeden bombónek. Lůzr! Směs ten, kdo se směje poslední. Já vím, co dělat. No co ti je telefon? To brzy pochopíte. Jen trochu zvětším svůj bombónek. Wow! Nevěděla jsem, že je tohle možné. Stále mám jenom jeden bonbon, ale je tak velký. Skvělý. Páni, takový bonbon by se mi taky líbil. Jsi dobrá. Jo, a předávám štafetu. Vrni se na to. Mám taky skvělý plán. To budete koukat. Budu ty skytlesky chytat do pusy. Nechytila, nechytila. To nevadí. Jo, nevadí. Protože jsem vymyslela něco lepšího. Okamžitě toho nech. To jsou moje bonbony. Sníme sama. Jakou barou mám začít? Je jich tolik? Touhle? Nebo mám začít s touhle? Vím, co mám dělat. Co to sakra je? Zatím to nechápu, ale asi má něco za lubem. To je výherní loterie, která mi poradí, co mám dělat. Tak, co pak tam je? Máš tam oranžový bonbon, co to znamená? Jen jedno, teď už vím, jakou barvu si mám vybrat. Potřebuju oranžové bonbony. Jak to chutná, jsou dobrý? Moc dobrý. Teď už je mi úplně jedno, v jakém pořadí je s ním. Tak já si asi taky zahraju. Páni, podívejte se, co je tady? Ty jo, vytáhla si šťastný balonek. Tak jsem si o tak obrovské skytlostce. A konečně se můj sen splnil. To je super. Ty jo, podívejte, jim ještě spousta bonbonků. Jako kamarádky bychom se to měli rozdělit. To je skvělý nápad. Nevadí mi to, dejte si. Díky moc. Mňam.